Takže vaši diváci, já vás vítám u dalšího, tentokrát 8. partu z našeho Let's Play na hru Forest. V minulým díle jsme tady dodělávali tady toto a k tomuhle dílu se váže jedna taková věc. Pokud to bude znít dobře, jakože já doufám, že bude, protože jsem si s tím teďka chvilku hrál, bude to vypadat dobře na tom videu a celkově to bude lepší, tak přestávám renderovat videa, protože to je neskutečně na hovno. Jenom kvůli intru a jestli to video vypadá, možná teďka to vidíte taky, že to takový jako víc kvalitní to video. Když bude to ve Full HD, já mluvím nové přes hru, takže já můj hlas do hry nebudu nějak vkládat. A celkově to bude prostě takový, že nebudu ztrácet 3-4 hodiny renderem, který můžu prostě využít na to, místo toho, abych prostě si tady řešil jiné věci, to za prvé. Nebo třeba bych streamoval a tak dál, takže tak. Jinak, co se ještě týče toho, tak k tomuhle let's play udělám něco podobného jak tomu Agrelus, že udělám prostě samostatný intro, který budu vždycky dávat před video, že prostě uploadnu na YouTube a pak ho dám před tohle video. Tím pádem vlastně ta kvalita bude vypadat furt stejně. Vy to uvidíte tak, jak to vypadá a nebude to takový nějaký divně jako rozkydlý všude kolem, jak to tak bývá. Takže jo, ještě jednou vás tady vítám, a tenhle díl už točím po druhé a docela mi to sere, protože předchozí díl byl super, akorát pak mi někdo napsal, zjistil jsem, že když mi někdo napíše na Steamu, tak to zhodí hru. Takže děkuju, nepište kurva, takže fakt nic nepotřebujete. Takže. Co se týče tohohle plotu, jak jste si asi všimli, ten je nějaký jiný, tyjo, ten je nějaký jiný, tady něco přibylo. Pod 6. part mi totiž někdo napsal, že by to vypadalo docela dobře, kdyby to bylo takhle. Že by prostě pod tím byla takhle ta základní část, základní plot by byl prostě ze šutru a zbytek, tady by byly nějaký panely. A na vrchu by vždycky byly takhle tyhle tyčky. Takže jsem se rozhodl, že to otestuju, koukal jsem se, porovnal jsem situaci, jsem, že takhle to vypadá skvěle. Vypadá to o dost líp než předtím a celkově to je takový jako víc. Víc to sedí tady k tomu stylu, který chci tady dělat. Což je přivádět další věci, která je hodně na prd, a to je ta, že tenhle styl si docela dost žere šutry, takže jo. Docela dost dlouho to trvalo, než jsem udělal tuhle kravinu kolem celého tohohle, já nevím čeho, takže jo, dělal jsem to docela dlouho. Nicméně, co nás čeká dneska? Dneska nás čeká zkoumání jeskyní, protože teďka dlouho to zase nebylo. A jdeme asi na to, ne? Jdeme to nějak zdržovat. První věc, pro kterou dneska půjdem, tak je docela důležitá, docela jo. A to je ta, že si půjdeme pro Climbigex, to znamená pro lezeckou sekeru, a.k.a. nevím, jak se to jmenuje. Prostě takovou sekeru, díky které můžete lézt po skálách, které k tomu jsou přímo určený, což je trošku divný. Ale jo, je to asi nějak tak, tady tahle skála k tomu přímo není určená, ta je úplně něco jiného. Tak, takže. Já doufám, že to video vypadá dobře, protože jak jsem předtím nahrával, tak ta hra prostě spadla, šlo to do háje. Ale hlavní věc, který chci docílit, tak je to, že ten zvuk nebude až tak strašný. Mně hlavně jde o to, aby ten zvuk byl dobrý, bylo mě rozumět, protože předtím mě to dělalo takový trošku bordel, bych řekl. Protože ten zvuk, já jak trošku do toho řvu, dá se to tak říct, tak to dělá takový trošku bordel, díky kterému a to pak vypadá tak, jak to vypadalo. Doufám, že teďka to bude lepší, trošku jsem snížil vstupní hlasitost mikrofonu. Takže teďka už jenom na tom, že si musím s tím nějak pohrát, aby to bylo dobrý, aby to bylo už her a asi tak. Takže chce to trpělivost, pokud tohle video nebude úplně nejlepší, co se týče zvuku, tak se omlouvám. Ale člověk se učí za svých chyb a já chci ty videa dělat kvalitnější a prostě jestli chci udělat kvalitnější, tak musím trošičku upravit celkově styl, jakým natáčím a hlavně upravit to, že nebudu renderovat, protože když si tak vezmete, tak tohle video bude mít tak. Já tady dám stopky. Bude mít takových
cca 30, no 30, 25 minut, to je cca přehánět na první díl. A zhruba 25 minut a teď si musíme k tomu přičíst render. Render trvá na Full HD s kvalitou, která stojí totálně za hovno, budeme úplně k sobě upřímní. Když to renderuju, tak to video vypadá, kdyby ho někdo právě vysral. Tak to trvá cca 3 hodiny. To jenom kvůli tomu, abych tam přidal svoje intro, jo? Což je úplně na hovno. No a co dál tam je hezkého, že jo, si říkáte. No pak to musím uploadnout, což trvá taky tak 3 hodiny, čemu se asi nevyhnu. To je asi nezbytná část. Každopádně to mě zase tak moc neštve, jako to není až tak strašný. Protože upload není pro mě v tuhle chvíli nic tak jako strašného. Dobrý, nebaví mě to, je to nudný, je to zdlouhavý a tak dál, ale není to úplně nejhorší věc ze všech. To fakt ne. Ta hlavní věc, která mě fakt štve, tak je ten render. Protože já tam přidám jenom intro, to je úplně všechno, co já s tím dělám. Pak tam samozřejmě přidám hlas a takový další kraviny. Ale to je asi tak všechno, co já s tím dělám. Já zkusím vzít na stealth, hele. To je asi tak všechno, aha, dobře, nevezmu. No ven, vytáhni to. Bude se ještě, kokot, co děláš? To je asi tak jediná věc, kterou s tím dělám, samozřejmě potom ještě nějak upravuju zvuk, který natočím z Audacity, protože ten zvuk je, pojďme k sobě úplně upřímní. Fakt je docela na hovno. Hlavně odstraním šum, který teďka asi tam bude docela dost slyšet, protože ta hra není zna jedna z těch nejmí náročných, to za prvé. A za druhý prostě ten kompil si to celkově po stránce zdroje nedává, jako ostatní komplet je dobrý, je to v pohodě. Není to žádný high end a možná ani low end, ale je to takový průměrný počítač, který prostě za něco stojí, něco na něm rozjedu a dá se na něm natáčet docela v vozovkách v pohodě. Ale co mě právě štve, tak je zdroj, který prostě dělá neskutečný bordel. Prostě tímhle trošku hrajete nějaký náročnější hry, tak to je dost poznat a dost to stojí za hovno. To vůbec nebudu říkat, že ne, protože nevím, co za to může. Každopádně rozhodně mě to nebaví, budu úplně upřímnej, nebaví mě to. A hlavně kdyby tam nebyl ten zdroj, který dělá ten bordel, který dělá, tak by to bylo vodost někde jinde. Bum. Takže v tuhle chvíli vlastně jediný bordel dělá zdroj. No a pak jsou tam takový ty věci typu, že prostě nedává si to zdroj a teda zdroj, procesor a takový další věci, které jsou prakticky docela důležitý, nebudu vůbec lhát, že ne. Každopádně to je prostě věc, která musí přijít časem, musím se na ně nějak našetřit penízky a tak. Každopádně, na co šetřit nemusím, je Climbing X, která je tady. A díky ní se pak můžeme dostat tam, kam potřebujeme. Každopádně, já vám to ukážu teďka, protože já tady nechci nikam dál chodit, jelikož po téhle cestě je jenom díra, která je úplně o ničem. Špatně funguje to na tomhle principu, že se zaháknete za takovou stěnu a můžete po ní lézt, což je docela hezký. Co se mi to líbí. A můžete lézt i do stran. Takže asi tak. Každopádně... počkej, můžu i přes to? Nemůžu. Každopádně, jak říkám, ono to je hlavně... prostě výkon celkově počítače. Ono grafika by to dávalo docela v pohodě, jako o tu se fakt nebojím, ale spíš ten procesor a základní deska ty fakt musím vyměnit, protože v poslední době na streamech mi dost často padá celý kompl, což fakt jako... To je zrovna jedna z těch příjemných částí toho streamu, takže s tím já prostě nic neudělám, to je prostě počítač, takže co se dá dělat, že jo. Ale dobrý, nebudem tady litovat toho, že mám na hovno kompl a jdem trošku hrát, nebo spíš já jdu hrát. A teď další věc, pro kterou musíme dojít, která je celkem důležitá, tak je jedna věc, která se docela hodí k té věci, která doufejme, že přijde v 0.40. Jinak tohle video točím ve středu,
Takže ve čtvrtek má být update 40, který je takovej jakože... jak to nazvat? No prostě 40, já bych tak trošku jako... Zítra nemám čas, takže to natáčet nemůžu a tenhle díl vyjde v sobotu. Což je úplně super věc. Ty vole, jsem už tady, aha, pustý. Tenhle díl vyjde nejspíš, neříkám, že vyjde určitě, ale nejspíš v sobotu nebo v neděli. Takže právě proto, že já nebudu mít hlavně moc času teďka, takže musím prostě natočit video, nebo musím, chtěl si už natočit video konečně, jsem dlouho zase Forest nehrál. A hlavně mě jde o to, aby... To je zajímavé, jak je to světlo. A hlavně mě jde o to, že potřebuju tu věc, která tam je. A já ji chci. Hrozně moc. Protože bez ní, i kdyby ten update přišel, a já nevím co bych dělal, jakože asi určitě bych z toho byl hodně nadšený, a to hodně, myslím jako vážně, hodně, tak bych se tam neměl jak dostat, což je ten problém. Já vlastně nevím, proč mám to tajemný, že to asi nejspíš v názvu videa. Jdeme pro přístupovou kartičku k těm takovým, no prostě přístupovou kartičku, já nevím, to nech říct, aby to tak nějak víc tam nespoilerovalo, či trošku jste se jako na to těšili, opět jste říkali, bože můj, on dám něco zajímavého. Jo, je to docela zajímavý, objevili jsme to na streamu, nebo spíš já jsem to objevil. Všichni tam pak si to dělali prdel a tak. Ale já to měl jako opravdu hodně... Já jsem tu chvíli fakt jako málem z toho stříkal, protože... Kdybych to neobjevil, takhle mám tušení, co s tím, nebo jak se tam spíš dostat. Takže... Jo. Až vyjde 40, jakože vyjde za nějakých 16 hodin. Tak já chci být připravený a chci to mít všechno, abych to pak mohl natočit. Takže je docela dost možný, že pokud... To vyjde třeba, nevím, v kolik to vyjde zhruba. A to nevím, vyjde někdy ráno, budu hádat. Tak je docela dost možný, že půjdu. A když bych to nemusel renderovat, tak to prostě vezmu. Můžeme vidět přirozeném prostředí. Přirozené kokoty. Tak, když bych to nemusel renderovat, tak by to bylo super, protože bych to jenom vzal. Bez tím, co bych šel do školy, bych to nechal uploadnout. Tím pádem bych mohl relativně... to vydat, popřípadě jako bonusovou epizodu, kdybyste u toho předchozího videa, hovno, já tady mluvím kurva v tomhle videu o tom, že vydám příští video a pak říkám, že v tom předchozím videu z Forestu byste museli dát nějaký počet lajků. Dobře, uděláme takhle. Když u tohohle videa bude v, řekněme v kolik, já to vydám ve 12, to znamená zhruba kolem 8 večer, pokud tady bude 30 lajků, tak vydám další díl z Forestu ještě ten den přímo v 8. Když ne, vydám ho až kdo ví kdy v úterý. Takže tak, každopádně to budu natáčet hodně brzo ráno asi. Nebo já nevím. Každopádně vyjde to ve čtvrtek. Počkej vlastně. Nebo jo, ve čtvrtek dobrý, to ještě budu doma. Ve čtvrtka na pátek nebudu doma, takže to bude blbý. Ale v pohodě. Čelo. Nedovoluj si na mě, sakra, já jsem mistr přežití, tak. Takže bych to mohl nějak tak vydat, no, takže ještě bude 30 lajků, tak příští díl vydám za nějakých pár hodin do té doby, co se dá dělat. Zatím bych to moc neviděl, ale uvidím, hlavně to musím nějak všechno vzít a nahrát. Jakože já to určitě stihnu natočit, no, ale ono jde hlavně o to, kdy já to stihnu natočit, jestli v pátek odpoledne, a nebo ještě ve čtvrtek. Což je docela dost, když to vydám v sobotu, aby to kdy mohl natočit v sobotu, no. No, ale to pak bude ještě chvilku trvat, jestli to zpracuje na YouTube a takové věci, no, takže... Jo, bude to zajímavý, hlavně doufám teda, že nějak vezmete si nějak přijmete to, že nechci renderovat videa, protože je zbytečně dlouhavý a ztrácí se díky tomu kvalita té hry, ne po stránce hratelnosti, zvuku a takových prostě, ale po stránce grafiky, protože to vypadá strašně. A trošku ožilíte to, že ten můj hlas sice nebude úplně nejlepší, nebude odfiltrovaný, nebude trošku
upravený, dal by se říct, a bude to jak na streamech. Ale s tím se myslím, že dá žít, není to zase tak strašný a upřímně bych řekl, že to bude možná i lepší než kdybych to vlastně renderoval tím pádem. Já vlastně ušetřím 3 hodiny života, který můžu relativně investovat do toho, abych natáčel další videa, který vydám někdy, takže celkově to pro mě bude o dost lepší, budu k tomu moc streamovat, protože prostě bude víc času. A jak jsem už říkal, ty videa prostě budou celkově trošku kvalitnější, než byly do teďka. Už já doufám, že to bude trošku poznat, každopádně jste mohli vidět úplný prd. Každopádně asi tak, takže v tuhle chvíli je to můj takový cíl. Uvidíme, nebo spíš taková vize do budoucna, ale uvidíme, jak tomu hlavně přijmete vy, protože o to jde. Já nevím, jestli videa nějak nestříhám, takže ono to zase tak poznat ani nebude. Ale hlavně chci, aby ty videa vypadaly líp, chci se furt zlepšovat, což je hlavní můj takový nějaký, jako dalo by se říct, cíl na tom YouTube. Prostě pořád se zlepšovat, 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 dokud to jde. Protože až se to může zdát jako blbost, tak moje videa se o dost zlepšily, jak počínaje stránku kvality, který fanou na začátku, která stála za hovno, točil 480p nebo kolik. Takže v tuhle chvíli jsem za to docela dost rád. A hlavně chci prostě, aby ta kvalita vyšla nahoru. Já bych moje nedokázal točit ve Full HD, kdyby se měl prostě grafiku, která podporuje možnost předělání si normálního třeba, když máte HD monitor, tak prostě tahle grafika má v sobě takovou funkci, která je docela fajn. Protože díky ní můžete vzít Full HD monitor a rozjet na něm hry prostě třeba i ve 4K, což je úplně super. Je to teda náročnější trošku na výkon, ale ta hra vypadá líp. A navíc pro to točení to je super, protože já nemám Full HD monitor, jelikož pro mě Full HD monitor je takový trošku, to nazvat, ne cenově nedostupný, ale umím si představit lepší věci, za které utratit peníze. Navíc bych pak musel rozjet všecko na Full HD, což je docela na prd. Ale jo, myslím si jakože v celkově je to docela fajn věc a já jenom doufám, že vás to prostě potěší, dalo by se říct, že ta kvalita videí bude vyšší o dost, že určitě poznáte, když si pustíte předchozí video a tohle. Ale ten zvuk, no, ten zvuk, to je trošku blbej. Tam s tím budu muset ještě trošku zapracovat, no, já nevím, co tam teda udělám. Mně napadá, jako já mám na mikrofonu mám pavouka, teda musím vykoupit nový stojan, to by možná šlo, to by bylo fajn. Protože on ten stůl jako trošku se klepe a ono jako, jestli se to může zdát jako blbost, tak ono je to docela cítit. A ona, že to občas bouchnu, tak ani ten pavouk, který má působit k tomu, na to, aby při nárazu vlastně se ten mikrofon nějak jako nerozbil, ach, to je protože blbost. Ale aby prostě nedělal nějaký bordel na tom výsledním zvuku. To moc nefunguje, protože já to prostě mám opřený tak, aby se ten mikrofon nepřevážel, což je docela super věc. A tak, takže já doufám, že ta kvalita bude výš a výš a výš. Jenom uvidíme, jak to bude, no. Hlavně, mě jde hlavně o to, abych ušetřil nějak ten zbytečný čas, který strávím renderem, protože to je fakt jako v řádech hodin. Když si vezmu, že jsem vyrenderoval za sebou, průměrný render mýho videa trvá takovej, kurva, trvá zhruba nějakých takových, kdybych fakt hodně přeháněl, tak 3-4 hodiny. Já se na to vyseru a jdu prostě dolů. Já ho usekám. Takže můj render prostě je úplně na hovno. Protože trvá strašně, strašně dlouhou dobu. A tady jsem vlastně jenom pro tohle, takže trvá hrozně dlouhou dobu a mi to strašně sere. A když se zmete, že se může za celou svou kariéru, za ty 4,5 roku, co jsem na YouTube udělal přes nějakých 1000 videí, nebo ne přímo dělat 1000 videí, ale takových 800 určitě,
tak je to fakt, když to spočítáte, neskutečně moc, moc času, protože to je 800x3, to musíte převést na hodiny. A když si vezmete, že jedno video prostě trvá půl hodiny a 3 hodiny to renderujete, tak je to fakt něco strašného. A to ještě neberu, protože jsem měl starý kompil, na kterým to trvalo ještě o dost díl, pozor. Takže vlastně já ty videa renderuju jenom kvůli tomu, aby tam bylo intro a to je asi úplně všechno, kvůli čemu to dělám. Kvůli ničemu jinému to snad ani není. A ještě k tomu ty videa ztrácí kvalitu, která toho videa prostě je a tím renderem se to ztrácí. Tak když prostě vezmete, třeba nevím, vezmete nějaký ovoce, který má prostě plno vitaminů, plno dalších sraček a v tým obalu, kurva, v kuře, ale jak se mu dává. Prostě vy to vezmete a úplně to zeserete takovým stylem, že tam prostě všechny ty vitamíny vezmete, hodíte do koše a zbyde vám jenom něco, co je prakticky úplně na hovno. Takhle bych to asi tak nějak k tomu přirovnal. Prostě ostrouháte to tak moc, až to vypadá úplně strašně a vůbec se vám to samotný moje nelíbí. A jenom na úkor toho, aby ten zvuk byl dobrý a bylo tam intro. Takže o to mě nejde, no. Hlavně v tuhle chvíli, jako já se snažím se hlavně vylepšovat, no, nějak ty videa, aby to bylo furt hezčí a hezčí a hezčí, aby se na to furt rádi a rádi dívali, protože to je hlavní. Když vás to baví, mě to baví, baví to všechny. Přichází noví lidi, dávají odběry, dávají lajky, komentáře, celkově se to rozjíždí, je to super věc. Mě to samozřejmě potom pozbuzuje k tomu, abych točil dál, protože prostě mě to o dost víc baví, vás to baví, vím, že to pro nikoho dělám. A když mě toto video pochválíte, tak je to samozřejmě úplně super, protože prostě přijde někdo, koho vůbec neznám a řekne, ty máš hezký videa, rád se na tebe kouknu, líbí se mi, jak to komentuješ. A prostě dalších x slov, který vás prostě zahřejou srdíčka, a vy si řeknete, jo, asi nejsem takový kokot, jak jsem si myslel a ty videa aspoň za něco stojí. Takže asi to k tomu. No nic, já teďka už... Když jsem na tyhle naposledy narazil, tak mi spadla hra, ty vole. Hoši, jděte pryč ode mě, já s vámi nebudu bojovat. Kšák, kšák. Počkej, já si můžu rozdělat baterku, jsme u toho. A doufám, že to teďka nespadne. To by nebylo dobrý. Takže jo. Takže jo, asi tak. Ještě, prostě čím víc vy komentujete ty videa, lajkujete je, tak prostě tím větší radost toho já mám. To samý salám, jako když mu tam napíše několik lidí, že neví, kdo je a toto, tak dobrý, já to beru, dlouho netočil. Ale prostě na ty videa se koukejte, jako on nemá vůbec špatnou tvorbu, jen prostě jde o to, že jeho to začne víc, mnohem, mnohem víc bavit, jakmile prostě začnete koukat na jeho videa a uvidíte, že celkově se to zlepší. Zlepší se projev, zlepší se vyjadřování, zlepší se to, o čem může mluvit. Což je právě ta věc, kterou já za ty 4,5 roku docela získal, protože já dokážu mluvit prakticky chvilku o bramborách a najednou přesedlám na melou, no, příklad. A prostě dokážu mluvit o úplných kravinách. Ahoj. A ne. Prostě dokážu mluvit o úplných kravinách třeba půl hodiny. A pořád to je docela v pohodě, takže pořád tam je tak jako něco. Pořád je tomu nějak jako, že má to nějaký, neřekl bych přímo styl, ale má to prostě pořád nějaký určitý level, na kterým já mluvím. Říkám, že docela bolí v krku, takže dobrý. Takže vlastně já mluvím o něčem a pak najednou přestanu o tom mluvit a začnu mluvit o něčem úplně jiným. A o tom to komentování je. To není o tom, že bych prostě šel a hrál a ahoj, já jsem Martin. Vítám vás u tohohle let's play. To vás prostě na tom videu nebaví, to dělá každý. Vás prostě na těch videích baví to. Stejně jako mě třeba. Uvedu příklad, Agrelus. Ten je prostě ukecanej, pořád tam má nějaký keci. Pořád tam o něčem mluví. To samý Flygun. To samý x dalších lidí. Prostě já je sleduju kvůli tomu, jak oni se vyjadřují, jak oni prostě mluví, jak dokážou prostě přesedlat z věci na věc a tak dál. A přesně to já myslím, že baví i vás na mých videích, což je úplně super věc. A jsem za to rád, protože, jak říkám, je to dost potěší, když prostě vidím, že vás to baví, že to baví mě. A že ty videa celkově jdou nahoru, už jenom z toho důvodu, že pak mám lepší náladu. A celkově to vypadá jakože líp, takže... Tak, já teďka půl hodiny mluvil o tom, ty vole, jak je to super a toto.
Ale už jsme se dostali na konec, protože já už dneska nechci jak moc dál točit, jelikož tohle video je spíš taková, jak to nazvat, zkouška, když bude točit 20 minut, takže aby jsme se potom relativně mohlo nějak odpočítat, jak to cca může být na půl hodiny video a tak dál. Každopádně, já vám ještě jednou děkuji, že jste se koukli na tohle video, za co vám líbilo. Sorry za ten hlas, že třeba není úplně nejlepší. Jak říkám, budu to ještě trošku dolaďovat. Zase jsem si všimli, že kvalita celkově videa je už trošku někde, neřekl bych jinde, ale že to je prostě vidět, že to je takový ostřejší, že to nevypadá úplně blbě už. Snad, doufám. A snad se vám to Full HD líbí, snad to oceníte, že já si s tím dávám trošku práci a snažím se si odpalit počítač, ač ještě není pořádně léto. Takže asi tak. Takže jo, ještě jednou děkuji, že jste se koukli na tohle video. Snad se vám líbilo, pokud jo, tak samozřejmě zanechte like, dejte odběr, nějaký koment, jděte do popisku, kde je Facebook, když dáte like, tak samozřejmě vidíte, kdy co vyšlo. Mám v plánu tam dávat i speciální neveřejný videa, takže můžete mít třeba před premiéru, třeba na Forest. Ale to bude, nevím kdy, asi v nejbližším době, tak za týden, protože, nebo za týden. Možná už tohle video bude neveřejný, uvidím. Prostě až tam bude nějaký určitý počet lidí, tak budu vědět, že už to má smysl a prostě budu ty videa vydávat neveřejný. Teďka nemám pár, kolik je tam lidí, ale kolem takový stovky už bych to začal dávat, protože bych věděl, že těch 100 lidí to baví, chcou se třeba na to kouknout, tak bych jim prostě dal nějakou možnost být mezi prvními, kdo to uvidí, aby si mohli dát koment a mohli pak před čem vám bachrovat, že to viděli. Nicméně, díky, že jste se koukali, snad se vám to líbilo. A uvidíme se zase u příštího videa. Tak jo, do té doby se zatím loučím a čau čau.